vzhledem ke klesajícímu počtu bratří a sester diváků jsme byli požádáni, abychom pořadu na stojáka dnes krátce požehnali. A protože víme, že mezi vámi sedí i někteří neslyšící, jako takový malý důkaz, ať teď neslyšící přikývnou. Vidíte, nikdo nepřikivuje, takže neslyší. A proto je zde bratr Jaroslav Rychlý a já, bratr Václav Procházka. Bratři a sestry, na úvod se zamysleme, abychom zde vyčistili tu atmosféru. Zamysleme se nad svými hříchy. Takže teď taková krátká chvíle vašeho zpytování svědomí. Nyní očištěni Boží milostí. Začneme bohoslužbou slova. Tehdy Herodes tajně povolal mudrce a podrobně se jich vyptával na čas, kdy se hvězda ukázala. Potom je poslal do Betléma a řekl: jděte a pátrejte důkladně, potom dítěti a jakmile je naleznete, oznámte mi to, abych se mu i já šel poklonit. Oni krále vyslechli a dali se na cestu. A hle, hvězda, kterou viděli na východě, šla před nimi, až se zastavila nad místem, kde bylo dítě. Vešli do domu a uviděli dítě s Marií, padli na zem, klaněli se mu a obětovali přinesené dary. Potom napokyn ve snu, aby se nevraceli k Herodovi, jinudy odcestovali do své země. Bratři a sestry, teď do nás vstoupilo slovo Boží a my jsme protknuti zprávou Písma svatého. Co nám vlastně Písmo říká? Bůh má pro každého z vás svůj plán. Pro ty, kteří pro něj pracují, pro ty, kteří pro něj nepracují a pro ty, kteří nepracují vůbec.
A nyní tedy krátká modlitba za společnost HBO. Kdo se nechce modlit, nemusí. My nikoho nebudeme znásilňovat. Nikoho tedy nebudeme znásilňovat. Bože, jsi veliký a mocný. Prosíme tě za zdar tohoto pořadu. Prosíme za naše komiky. Za celý umělecký svět. A nejen za herce, ale také za zpěváky. Karla Gotta, Ivetu Bartošovou, Daniela Hůlku, Evu Farnou, Helenu Vondráčkovou či Kateřinu Brožovou. Prosme také za naše politiky, za Jiřího Paroubka, za Mirka Topolánka i Davida Ráta. Provázej celý kabelový i satelitní svět svým požehnáním. Amen.